Jestli není zahřbet nějaký zmetek. Až se vynoří, tak mi řekni a já hnedle přeběhnu. Ještě ne. Je to ne. Proti světlu, do prdele, fix. Do prdele puta. Zahřbet. Zasako asi. Hele, jsou tam ale, hazejte. Sleduj. No, nemůžu přestat. Ale můžeš, mrdni to tam. Ty vole, hoši, jatky, mrdej. Mrdej. Mistře, to teda ty vole teďko zabírám jak kokot. Co je to? Paka. A teď mě učesal ty vole tou šňůrou. Krásně. A je doma. Jsem tě učesal pindourem. A no, to nevadí, vole. On se zase rozcuchá. A jsi mi utek. Ne, to neostří, ty vole. Šadrapíček, no jo. Teď jsem mu tam zatěl ten druhý. Tak. Kolik má kilíčko? Kilo. Tak ručník končí, jo? Kilo a půl určitě.